Zdravím, tadadan, a vítám vás u dalšího dílu Let's Play na hru The Order 1886. A pokud mě má paměť neklame, tak jsme momentálně na vzducholodi a čeká nás další střílečková pasáž. Jdeme najít sabotéry od Rebelu. Rebel leader. She and an accomplice escaped to an act of contingency plan. Must be it. Agreed. Let's get back to it. Bojím se, že zrovna tohle to bude ta část, se bude hodně umírat. Kontroly, jestli se mi všechno nahrává. Ship security. Tamhle netka mi se ukazuje, kam bych měla jít. Všechna těžká práce je na mě, samozřejmě. Ježiš, to je zase tady to. Jo, takže... Tak... Jo, na poprvý. Už jsem to pochopila. Aha, takže si vybereme, jakou chci zbraň. OK, nejdřív se podívám samozřejmě na papír, protože to je ta nejpodstatnější. Tohle beru, kdyby náhodou. Tady. Toto toč. Náboje. Brokovnice. Je to vypadá. Vůbec nevím, co jsem si vzala za zbraně. Budu věřit, že jsem si podle vzhledu vybrala dobře. Kam šel ten můj Percival tam? Jsem ready, Percival. Jojo. To bude těžká část, předpokládám. Get the door. I'll cover you. Máme lodě, nebo ty balóny, kterými by se mohli přeživší, nebo prostě všichni, co byli na té vzduch lodi, dopravit do bezpečí. Kdo to jako je tady ten týpek? Nepochopila. Nevadí. Pakrát asi k němu klekla. To bylo z úcty. Pak to máme. Tady něco svítí. Co se ti lekle, Percivale, to mi nedělej už. Oni tu rebeli, ajajajajaj. OK. Další se našla, tyjo, kolik tady toho je. Tak, jak se to tady prohazovalo, tak. Že já jsem si to dala k sobě. Šikovně. Víte, co je blbý? Já jsem to strašně dlouho nehrála, už vůbec nevím, jak se tady útočí. Nevadí, nějak na to přijde. Teď jsem trošku straglovala s tím, kde je cover. Že, teď jsem... Juuu, moje druhá trofej této hře, úžasný. Rebel down. Les. Au, to má brokárnu, já to poznám. Snad, to je totiž strašně bolavý, když to dostanu. To jsem umřela? To snad ne. Jak se to nějak používala, ta nějaká ta Blackwater? Takhle už to chápu.
Chov se, prosím tebe. But I will. Okay. Ještě jednou. Musím si zopakovat základní principy této hry. Kde je cover, kde je střílení, protože to bylo zase průšvih největší. Tak. Schov se, to se dělá teda takhle. Teď jsem zmačkala nějaký ten. Tohle přepnu na tady to. Tak. Jsem schovaná, vemu si tuhle pistolku. Jo. Netrefuju, prostě se netrefuju, ani kdybych se zbláznila. Tak. Ano, tak. Tam jde ten... s tou brokárnou, toho musíme rychle od... Fajn. Je fakt nebezpečný ty jo, shotgunáci, to jsou velký kujoni. Radši přezbrojím. Je to tam na mě šijou, tam na nějaký jeden. Ten je daleko, se netrefím. Dobrý, trefila. Tam ještě jeden. Tak. Trošku červená, malá. Se přihazu do jiných těch. Reloading. Pane pánové, tyjo, to je bitka. Dobrý, pěkně do hlavičky. OK, tady co pak to tady máme? Náboje se hodí, pistolky se mi asi líbí. Je tu něco dobrého k snědku ještě? Třeba co mě vyléčilo? Asi není potřeba. To tady schazuje ty pánve? Teď jsem se vrátila zpátky, ne? Jasně. Tak, kam jsi šel, Percivale? Tady byly náboje? Kdy chci ty náboje? Tady je Percival. A co je tady? Tam máme ji. Předpokládám, se na mě tak čekala, jsi tak hodnej. Bacha na okurky, bacha na okurky. Ty se ještě můžou hodit. Tak. Samozřejmě na okurkový salát. Tak. Rebel neutralized. Co pak tady máme dobrého? Salát. Tohle celer. Kam jdeš? O, co to máš? Jo, aha! Dobrý, už vidím. Teď se mírím do hlavy. Schov se. Ještě jeden, tam musí někde bejt. Nevím kde, jo tamhle už ho vidím, už jsem viděla. Percivale, děláš něco? Vám, že jsi to byl ty. Hned se k tobě připojím, jenom se tady takhle podívám, tady nejsou nějaké náboje. Do mé zbraně, ale mají všichni jináš pistoli. Nevadí, no. To je z toho celý udýchaný. Ha, tady mám. Co pak to je špinavé nádobí? Tak prolez, pojď. Máme ještě toho staříka zavolat. Oh yeah. A jsem sama. Jsi v pořádku? Jo, dobrý. Fajn. Too close for comfort. Leave it be! There must be another way. There's no time!
Go on without me, I'll find another way through. And don't lose the mark. Tak jo, tak jo. Teď jsem na to sama, jde do tvého. Jedna cesta, druhá cesta. Zase nebude ukazovat, kudy mám jít. Ještě tady není Percival, ale nevadí. Tady mám nějakou fotografii. Fotografii dvou kuchtíků. To jsem potřeba přesně vidět. To bylo velmi důležité. Třeba jo. Jo, pracuji na tom. Po mě vystřelí někdo určitě. To vypadá dobře. Tam někdo se je, ale... To nějak bouchá. Zajímací. Oh, brokovníkáš, ne! On má brnění? Ty kráso. Dobrý. Tak kam mám jít do kolene? To je druhý nejzranitelnější místo. Tak jo, no. Možná bych je mohla tam oslepit trošku. Co to tady mám za tady tu věcičku, že jo? Střel to tam! Je tam tady nějaký polomrtvej. Rozhodně musím tomu uznat, že vydrží míň než ve Sleeping Dogs. Ty voho, zdrhej, zdrači zdrhej, kámo. Ty pláho. Já jsem zase dostala úplně na prdel. Jak ho zabím? Jak se ho zbavím? Tam byl stůl, zase nemohla jsem úplně utíct. A nejsem si jistá, že mi úplně pomohlo. Kde je ten? Táma jde už. Ty poho! Já tě musím sejmout normálně, já nevím co s ním, ty jo. Všechno se od něj odráží, ani do nohou mi nepřišlo, že by to extra dostával. Ty voho! Bez komentáře, tenhle ten zmetek největšího kalibru. Teď bych nechtěla umřít. Ještě někdo tam zůstává. To vůbec nebylo vtipný tenhle souboj teda jako. Snad tam za sebou, snad to hodí nějaký checkpoint. Co pak je tady? Tady je zavříno. Jdeme. Dobře, i tady je zavříno. Aha, tady jsou dveře, tady jsou schody dolů. To tady bylo prázdno? Jakože úplně celé patro prázdné, já se nechci věřit. Ani žádný sběratelský předmět. Nebo jsem slepá, nebo něco. Každopádně na to prdíme a jdeme dál. Musíme toho co nejvíc dohnat, protože nás držel ten obrněný wannabe knight. Oh! Lafayette, drž tu loď. We lost multiple gas cells. The ship is uncontrollable.
Tady v těch akčních pasážích moc nestíhám vnímat i to, co se tam povídají, ale byla tam nějaká ženská, předpokládám, že to byla ta rebelka, ale předtím jsem se bála s Lafayettem, jak to měla. Oh. Už je mám. Hold your fire. There's no time, Percival. We have to stop him. Trust me, Grayson. Listen to me, lad. Stand down. You have no idea who you're dealing with. Jaký blázen. You're not the enemy. Then prove it. Stop this madness. No. Not as long as the company is allowed to carry on and obstruct it. They won't. We'll see to it. It's too late. Sebastian! Fred. You don't have to do it. Maria, ani to je bláho. Je po Percivalové? Dobrý ty dolky. Au, napij se, napij. Onem rychle. Crystal Palace, Hyde Park. Dobrá, ještě chvilinku. Půjdeme. Už jsme věděli, co se stalo s Percivalem. Nebo aspoň ještě trošičku, třeba to nezjistíme ani. Takže jsme jako ztroskotali komplet? To je, je to přítel můj, je to můj přítel. Toto já se nebudu proskovat, prostě jdeme dál. Belhám sotva. Už je to lepší, už běžím i. Jo, hoří? Jo. Kdo to je, kdo to je? Kámo. No, ses mi neukázal, třeba bych tě zakránila. No, odpověz už se, bo to je bojí. Asi mi nefunguje to. Nefunguje mi komunikátor. To se mi budou strašně bát v tom případě. Co pak to tu máme? Což to ty Percivale? Ne, to nebude on. Honem, honem. Lucan, Sagramore, Elian, we got contact with Percival and Galahad. I need any able-bodied knight in the vicinity of the Crystal Palace to respond. Lady, no one is believed to have survived the crash. Oh, no. It's me. Grey? Jo, slyšela mě, super. Great, oh, Percival. Where the hell are you? Everyone! Sir Galahad is alive! Fight him! Jak dračice, ty jo. Pojď, pojď, pojď. Ugh!
Kde bych to opravdu tahla, to jo. Aj. To snad ne. Třeba to ještě půjde. Ach jaj. Co to bude vyčítat, protože mě odstřelit to, i když já vůbec nevím, jestli to ten rebel způsobil, to prostě vybuchlo, ne? Zpátky u Tesly. Ale jak jsem říkala, no. Jo. Počkej, snad to nebyl Tesly otec. Percival. My condolences. Percival was a great man. Ne, tak blbost. The best of it. I took the liberty of keeping these aside. I know it is not standard protocol. Aha. Co věci, co byly asi na mrtvole Percivala. Hezký. Cool. A inspektováno, ne? Co bych tam ještě viděla? Já už to mám. Chris. Do not blame yourself for what happened. Did this cloud pass? How can I? He was my mentor. My brother. So he was. But concern yourself with the upcoming solemnities. The rest can wait. Too many questions remain, Alistair. I intend to find answers. Mallory's death will be avenged. Do not fall prey to dark thoughts of retribution. That way madness lies. Tak jo, já musím jít. Musím jít, ale chci se samozřejmě pomstit, chci zjistit odpovědi. We just thank you in person for saving his life and the lives of all the other people on the ship. The United India Company owes you a debt of gratitude. No, bylo mě za hrdinu, protože jako chci mi i poděkovat, že jsem zachránila život toho. Jsem zapomněla jméno, ten, co jde sem. No a tímhle bych to dneska utla. To byla celá kapitola. Prima. For over six centuries, ne, stačí. The knight called Sir Percival sat with us in Brotherhood. He saw entire kingdoms perish, and others equally transitory take their place. He saw the rise of the half-breeds, and was relentless in their pursuit. To all these things he bore witness, because he was blessed by this. The Grail. The black water that courses through our veins. The bond
that unites this order. The elixir which heals all wounds and extends the life of natural men. Yet, it cannot ensure immortality. Now, Sebastian Mallory, once Sir Percival is dead. There is a tradition of bestowing a knighthood in our order. Only on the occasion of the death of him who bears that honor and burden. Generation after generation, new knights have taken the names of their hallowed predecessors. We are assembled here today on just such a solemn occasion. From blood of old. To Lafayette jako do teďka neměl. Teď ho právě pasil. Will give new life. To you, Marie, Joseph, Paul, Yves, Rock, Gilbert du Motier, Marquis de Lafayette, swear to uphold the most noble precepts of our order. You pledge to give your life in service to our righteous cause? With all my heart and soul. Drink. May the Grail give you life beyond life. Takže to fakt neměl do té doby. Kdyby byl zraněný, tak je po něm. Každopádně toto je prosím svatý grál, tajemství rytířů. Léčí všechny zranění, prodlužuje život, ovšem nezaručuje nesmrtelnost. Když jeden knight, jako teďka Percival, zemře, nahradí ho někdo jiný. Takže Lafayette nahrazuje. A svojí krví doplňujete. Wow. Takže na začátku dostanete ze svatého grálu a pak toho vlastně ředíte a doplňujete svý vlastní krví. Sir Percival. Máme tady novýho Sira Percival. Our great king and knight of the round table. Rise, Sir Percival. Rytíř kulatého stolu. Your rightful place at our table. Má už taky právoplatné místo u našeho stolu. Tak to se nedělá, že nebyl s náma teda. Guards! Remove Sebastian Mallory's body from the council chamber and take him to the crypt. This council is now called to order. Let the terrible tragedy which has befallen us serve as a warning to those who would defy the mandates of this office. The late Sebastian Mallory did not perish in the fight against the Heartbreeds. No. He died a victim of his own heedless enterprise. Vlastně to všechno svalo, že to vlastně byla jeho chyba, jeho smrt, protože neposlouchal. Duty and sacrifice. And to what purpose? Lord Chancellor, I must have... Public buildings destroyed. Innocent citizens placed at risk. Incalculable damage done to United India Company property. It is only by the mercy of Providence that an even greater disaster was avoided. All this while not a single rebel was taken into custody. Contrary, by their rogue actions, the knights in question may have done the enemy a great service. The Lord Chancellor perhaps speaks too harshly. He would do well to remember that Sir Percival's force did uncover evidence of a rebel effort against the... Circumstantial evidence! Mere supposition, all of which resulted in a deplorable calamity. Tepet. I will hear no more of the matter. With respect, Lord Chancellor. Sit down, Sir Galahad! With respect! I, too, have lost a friend. More than a friend. A brother. You do great wrong to sully his name in such a manner.
You dance on the very edge of insubordination, Sir Knight. I am apprehensive of my responsibility in this affair. Yet if the same circumstances should present themselves, I would do exactly as I have done. As Mallory wished. Oh. My lord! Sirs! The rebels have ambushed Lord Hastings' carriage. He and his escort are trapped on the Westminster Bridge. All knights to arms! Protect Lord Hastings! Let's eliminate these godless rebels once and for all. Lord Hastings, připadli ho rebelové. Ještě si to zrušilo. This matter is not yet over. Já, že není konec. Will yet answer for Sebastian Mallory's death. Jo, já se budu zpovídat za smrt Percivala. Teda pamatej to. And take defensive positions on the bridge. Stačí, stačí. Kapitola 8. Už stačí, už stačí. Doufám, že to bude pokračovat potom dál. Každopádně, já myslím, že se to mohli pochopit. Prostě svedl to vlastně, že to byla jeho chyba, že jednal sám proti příkazům. To vlastně bylo kdysi dávno řečeno, ano, pár dílů zpátky. Každopádně ho spíš jakoby pomlouval. Galahad se ho zastal, že prostě těch okolností by, i kdyby se to znovu opakovalo, tak by jednal úplně stejně. Že vlastně odkryli důkazy důležitý, ale tady ten nějaký divný ten týpek, takže on to asi se snaží spíš zakryt jednání rebelů a všech ostatních, že rebelové naopak asi budou nakonec ty hodně, no, uvidíme. Uvidíme každopádně, už se to dneska strašně protáhlo, byly tam dvě takové kapitoly, které jenom profrčily, co se týče textu a příběhu, prostříleli jsme se k ním, takže doufám, že mi to Averka nekorupne, to bych byla strašně smutná a děkuji za shlédnutí a zase někdy příště.